koukají tady na mě holky. Teďka tady nasekám ten Mini Cooper. Slyšíte to, když podřadím? Teď jedu na trojku. Ty krásou. Tak dneska tady mám takové dva mazly. Esela. Jo. Pěkně pod plachtou. Tak to má být. SL 43 AMG. SL 63 AMG. A půjdem to projet. Takže to bude zajímavé odpoledne. To moc hezký. V takovém stavu by měl mít každý auta. Pěkně v garáži, s fototapetou, pod kamerama, pod plachtou. To je prostě dokonalost. To je nový auto. To ani na salonu nemáte kolikrát auto v takovém stavu, když je úplně nový. Takže tohle je fakt jako pecka. Tady jsem u zákazníka, u klienta. A my tady máme nalítaných asi 5000 km na každém autě, takže ty auta jsou v podstatě nová. No a budeme to projet do Zbraslavy. Jo, to je krása. Tak který? Takže takhle my si dneska hrajeme. Tady máme dvě krásky a jdem to projet. Já jsem neviděl asi hezčí auto nikdy, no, musím říct. Tohle je fakt jako masakr. A ten volant, ty vole, to je brutalita. Kombinace vlastně karbonu Alcantary, jo, to je neuvěřitelný. Tak vážení přátelé, řídím SL63 AMG AMG, ty tři písmenka. Osmiválec, Bi Turbo, Formatic Plus, ty vole, Formatic Plus. Jedeme do Zbraslavy. Tohle auto má na to jenom 5000 km, je to rok 2023, je to geniální kus. Stáhnul jsem si rádio, protože tohle bude stát za to. Bože! Slyšíte ten výfuk? Tohle auto za 5 milionů. Neznám hezčí interiér, prostě tohle nejkrásnější auto. To je AMG 63. Není úplně hezký počasí, takže samozřejmě, abych mohl natáčet a všechno, tak mám střechu. Hele, tohle. A! Tady zkusím vystřelit z křižovatky. Hele, nic dobrý, hele. Kamarádi. Jako jestli si někdy budete chtít dopřát fakt jako kvalitní svezení, tak si kupte SLO. SLO je vrchol technologií, je to nejlepší model od Mercedesu, je to auto, ve kterém je narvané vždycky úplně to nejvíc, co existuje na poli automobilů prostě, jo. SLO bylo vždycky průkopníkem všeho prostě. Teďka tomu trošku přijdu, jo. Já bych vám všem chtěl dopřát tenhle zážitek, protože to je fakt jako neuvěřitelný. Jedeme tady teďka okolo Vltavy pěkně, je to tady nádherný, to tady uvidíte. Tohle je přesně jakoby auto, ve kterém když sedíte. Já tady vůbec neřeším ty displeje, to, že tady je burmistr, mě to vůbec nezajímá. Jako. Masakr, kámo. Slyšíte to? To je masakr. Hele, tak takový auto já prodávám. A Mercedes je prostě king. Best or nothing. Ale jestli bych měl označit jedno auto jako nejlepší auto vůbec, tak je to SLO prostě. A já v něm teďka jedu, kapete. Je to ročník 2023. To auto má najeté 5000 km. A já si potom půjčím i tu 43, protože to je čtyřválec, to taky chci vyzkoušet, ale tady to je samozřejmě král, že jo. Slyšíte to? Slyšíte to, když podřadím? Teď jedu na trojku. To je neuvěřitelný auto tohle. A pan mi dává. Tak jedeme tady dobrou cestu.
obřadím na čtyřku, tak to začne střílet. Já tohle auto nechci vrátit. Jako často se mě ptáte, kde já přicházím tady k těm autům, no prostě je tady nějaká důvěra, vole. Víš, že jsem dobrý řidič a fakt neprodávám Hyundai. Tohle auto neuvidíte v žádným bazaru, jo. A v této specifikaci s červenou střechou, se žlutýma brzdovýma třmenama, to neuvidíte nikde. No a jdeme to právě nafotit. Kvalitní auto si vyžaduje kvalitní fotku, že jo. To musí být prostě kvalita. Ale vtipné je, že klient vlastně jede přede mnou ve svým čtyřválcovým SL43 a jedu za ním v jeho druhým autě 63, to je fakt funny. Tohle je Mercedes-Benz SL63 AMG a jdem si zajezdit. Ty vole, dobrý no. Klient je očividně závodník, to mě baví. Tak to má být. Tady je 50, dobrý, tak tady trošku přibrzdíme. Na troječku, ať nám to začne střílet, optimální. Jenom proto, že jsem makal, jsem se k tomu dostal. Takovým klientům se musíte vypracovat. Jsou tady někde Benga. Teď už je klient za mnou. Právě jsem ho předjel. Snad tady nejsou radary. Asi ne. Takže pokračujeme v AMG. Právě mě přitáhl pás. Jsem úplně vysmátej, protože vole, vidíte, potřebuju 5 hvězdiček od každého Clioša. Tohle to je úplně někde jinde, tohle, jako chápete, jo. Tak aspoň jsem zjistil, jak se s tím manevruje, no, je to neuvěřitelný. Tady vidíte to auto za jízdy, je to nádhera a hlavně jak se otevírá to křídlo, je to fakt jako hezký. Ty vole, za mnou jede kameraman. Dobrý den, Tomáš, zdravím. Hele, no takhle. A kde to chceš dát? Můžu tykat, budem si tykat. Jo. Kde to chceš dát? Hele, buď jsem vyslal tady, anebo tam na začátku, jak jsem stál, tak jo. Tam bylo takhle pod ten most něco jako kruháč, že by se tam dali dát i obě ty auta. Jasně. Já vypadám smutně, ale není to tak, mám trochu oteklý oči, protože alergie. Hele, SL63 AMG, samozřejmě, jelikož je to nový model, tak je tady všechno jakoby dotykový, ale to už u Merklu teďka jinak nebude, ale to vůbec nevadí, protože hele, jsou tady sice ty displeje, jo, ale pořád tady nemáte žádné šajze. A podívejte se na ten volant, jo. Vidíte ten karbon? Dívejte. Je to úplně bomba. Jsme na Zbraslavi pod mostama. A je to jako mega. Já mám fotografa. A dneska děláme tyhle super auta, no, takže to bude parádní. Aha, nemáme klíček. Roman ho má u sebe. Takže nás to nepustíte, jo. Ale tohle auto projedu za chviličku. Kšeltovka Daddy's Garage. Daddy's Garage, ten brand si pamatujte. Taťkova garáž. Žádný komise, žádný bazary. Prostě jenom ty nejlepší kousky. Takže, vážení přátelé. Já dělám auta, jo, ale... Dneska mám... Bylo to úplně top. Natáčíme tady střechy. Takže kamarádi drazí, sedím tady v SL63 AMG a teďka jdeme dotočit nějaký záběry. Potom přesednu do 43 a pojedu. Kluci tady něco dělají. Právě chystají auto druhý. Tohle je ten správný režim. To je miláček. Je to nádherný. Volant Alcantarovej. Je krásný displej tady. SL43 AMG.
přede mnou jede 63. Klient a za mnou jede kameraman Mini Cooperu. Tyhle displeje mě baví, to je super prostě. Třicátrojka, 43. Zamykáme? Jasně.